s vámi. Slova svatého Evangelia podle Lukáše. Sláva tobě, páhane. Ježíš řekl svým učedníkům toto přirovnání. Může slepý vést slepého. Nespadnou oba do jámy. Není žák nad učitelem. Když se dokonale vyučí, bude jako učitel. Jak to, že vidíš třísku v oku svého bratra, ale trám ve vlastním oku nepozoruješ? Jak můžeš říkat svému bratru, bratře, dovol, ať ti vyvindám z oka třísku a sám nevidíš ve svém oku trám? Pokrytče. Napřed vyndej ze svého oka trám, a teprve potom budeš dobře vidět, abys mohl vyndat přízkus z oka svého bratra. Není dobrý strom, který dává špatné ovoce, ani zase špatný strom, který dává dobré ovoce. Každý strom se pozná po vlastním ovoci. Strní se nezbírají fíky, ani z bodláčí nesklízejí hrozny. Dobrý člověk vydává z dobré pokladnice svého srdce dobro, ale zlý ze zlého vydává zlo. Jeho ústa mluví to, čím přetéká srdce. Slyšeli jsme slovo Boží, chvála tobě, Kriste. Milé sestry, drazí bratři, milé děti, dnes bych byl rád trochu kratší v té první části, protože potom máme také katechezi pro děti. To, co jsme slyšeli z božího slova, tak nás může inspirovat k tomu, že je potřeba také svůj život proměňovat. Celá ta blahoslavenství, která jsme slyšeli i minulé neděle, tak nás vedou k tomu, abychom postupně proměňovali svoji duši a své srdce. Říká svatý Don Bosco, že když člověk zachrání svoji duši, zachrání celý svůj život. A naopak, když člověk ztratí svoji duši, ztratí celý svůj život. Můžeme říci, že duše v našem životě. Je určitým naším životním principem. Je to nesmrtelná duše, která proměňuje také naše lidské tělo. Je tady hluboké propojení naší duše a našeho těla. Tak je nesmírně důležité o tu duši také pečovat, abychom také postupně proměňovali také náš život. A to je ten veliký dar, který pán Ježíš si očekává od svých učedníků vlastně touží potom, abychom šli do celého světa a hlásili evangelium. Ale také říká, může slepý vést slepého. Když to takhle bude, tak oba dva spadnou do jámy a nikam nedojdou. A já si myslím, že v dnešním světě je mnoho slepoty. Mnoho lidí je dezorientovaných, neví, kam má jít, jakým směrem, a nebo zkrátka lehkovážně jde nějakým směrem a strhává sebou ostatní. Takže mnoho lidí se nechází také na určité propasti svého života a neví kudy kam. Takže křesťan je ten, který dostává od Boha dar vidět. Ale pochopitelně je také mnoho věcí, které nám ten dar vidět nějakým způsobem zatemňují. A my jsme děti také tohoto světa a často se stává, že i my se vydáme třeba nějakým špatným směrem. A tak možná dnes toto evangelium nám staví před oči otázku, kam vlastně směřujeme, kam hledíme. A navíc jsme lidmi slepými nebo vidoucími. Jak pečujeme o náš duchovní zrak? A tak milé sestry a bratři, člověk si může být jistý, že je slepý ve chvíli, kdy svůj život nějakým způsobem tráví tak, že ztrácí svůj život, že ho promarňuje. A tak člověk mnohokrát hledí na věci, které nemají žádný smysl. Kolikrát strávíme pohledem na televizní obrazovku, počítače nebo televize? Nebo mobilního telefonu. A spoustu času člověk stráví a promarní ten čas, protože vlastně nakonec ho to nikam neposune, nikam to nevede. A známe naopak, když člověk třeba jenom 10-15 minut si přečte nějakou hlubokou duchovní literaturu nebo písmo svaté, tak ho to nakopne, tak ho to pozvedne. Najednou člověk dokáže ten svět vidět úplně jinak. Někdy stačí vidět jedny televizní zprávy na některých stanicích a člověk má skažený večer. A nadává a hřeší tím, že nedává na politiky a na všechny ostatní. A někdy naopak, když člověk vezme do ruky opravdu nějaký kvalitní text nebo s druhým si popovídá, tak ho to nějakým způsobem pozvedne. A tak my jsme pozváni k tomu, abychom postupně také posvěcovali ten náš život, a kalibrovali ten zrak. Abychom nebyli lidmi slepými a zaslepenými, a naopak, abychom byli vid, lidmi vidoucími, kteří jasně vidí, kam jdou, kam směřují, kam také doprovázejí ty druhé. A ten první proces je odstranit ze svých očí a ze svého srdce a ze své duše onen trám, který nám potom brání, abychom dobře viděli a dobře kráčeli. Takové hezké přirovnání říkal Pater Špidlík: že když člověk chce někoho naučit hrát na nějaký hudební nástroj nebo zpívat, tak především musí mít ten dar u hudebního sluchu. Musí o tom něco vědět. Protože když je člověk hluchý a nic o tom neví, tak těžko bude nějaké dítě nebo někoho, kdo se nějaký hudební nástroj učí, tak ho bude těžko doprovázet. Když má někdo nějaké umělecké vlohy a třeba nějaké dítě se mu projeví ten dar umění, že dokáže něco vytvářet, tak ten, kdo ho doprovází, také musí být umělec v daném oboru. A podobně je to tak s duchovním životem. Jestliže chceme někoho doprovázet a těch, které nám pámů svěřil do našich rukou, tak je veliké množství, jenom třeba rodiče, když mají doprovázet své děti, tak si myslím, že to dá hodně práce. A opravdu vzbudit v nich ten, ten plamínek opravdového života lásky k Bohu, lásky k bližnímu, tak to vyžaduje velikou dovednost, veliké umění. Takže je opravdu důležitým úkolem rodičů, nás kněží, vychovatelů, katechetů, abychom opravdu hořeli láskou k Bohu, abychom ho znali, abychom byli odborníci, abychom byli umělci duchovního života, v tom umění žít. A my jsme k tomu dostali veliké dary. Pán Ježíš říká, podívejte, když je strom a je dobrý strom, tak dává dobré ovoce. A dobrý strom, ten tady nevyrost nějak nahodile. Dobrý strom roste desetiletí. A pochopitelně, čím má hlubší kořeny a nasává vláhu a živiny, a tím strom, ten strom je pevnější a vydává kvalitní ovoce. A stejně tak je to s naším duchovním životem. Je to možná každodenní mravenčí činnost v tom, že člověk volí dobro, že se snaží následovat Boha. Potom roste jeho koruna a jeho plody jsou zralé. Někdy však máme pocit, že jsme planým stromem. Někdy máme pocit, že nepřinášíme žádné plody, že náš život je k ničemu. A to někdy asi do takového stavu můžeme upadat. To fascinující je, že existuje umění roubování. Že když zpátky se naroubujeme na Krista, na ten strom církve, tak potom v nás začne proudit Kristova krev, jeho myšlení, jeho život. A v každém okamžiku se člověk může navrátit a zpátky se narobovat na Krista, poprosit ho, abychom byli s ním a přidá, přinášeli tyto plody. Takže je to veliký dar, který dostáváme do rukou, dar vidět, dar doprovázet, pomáhat, ale důležité je, abychom v našem srdci měli ten úžasný poklad, kterým je samotný Kristus. Dneska možná si můžeme znovu uvědomit, zdali o tento poklad dobře pečujeme, abychom se o tento poklad mohli také rozdělit. Pro děti máme tady dneska další katechezi, tak já poprosím děti, které se připravují k prvnímu svatému přijímání, aby přišli sem dopředu a udělali tady takový ten půl oblouk. Takže teď už poprosíme i kluky ministranty, aby dorazili. A my tady před vámi máme uh, takovou nástěnku, já se vás zeptám, něco vám tento obraz připomíná? Co byste řekli? Most? Most? Pro někoho by to mohl být most? Tak další? Brána. Brána? Mohla by to být taky baronkou Brána? Mohla, že jo. Ale to, to není jednoduché, to poznat. To je jasné, to je jasné, protože mnoho věcí můžeme různě vykládat. Takže před sebou máme bránu. A představte si, že dřív existovaly brány do města. Znáte nějaké město, do kterého se výjíždí nějakou branou? Navštívili jste nějaké město, kde je taková vstupní brána? Kdybyste byste řekli? Není to daleko takové město? Třeba Vysoké míto? Dominiku? Praha? Praha, jasně, tam jich je, tam jich je. Zkrátka, zvláště dříve město bylo opevněné, mělo zdi, ale mělo také různé brány, které to město hlídalo, protože tam lidé přicházeli a odcházeli. A pochopitelně, když někdo něco potřeboval, tak většinou byl u té brány, protože viděl, že tam lidé tam tudy přicházejí odcházejí, takže by tam něco zajímavého mohli pochytit. Představte si, že u takových bran také obýval někdy pán Ježíš. Slyšeli jste o tom? Kolikrát u těch bran také přibýval Ježíš? A tam se děly věci, zajímavé věci. Takže my si tady posloužíme tou svíčkou a řekneme, že vlastně tady u té brány také sedí Ježíš, který samozřejmě je světlem. A mnozí lidé, kteří byli u té brány, když viděli Ježíše, tak se radovali. A byly to určité skupiny lidí. Tou první skupinou lidí, kteří očekávali Ježíše, byli ti, kteří byli třeba nějakým způsobem nemocní. První, kdo tam seděl, byl Bartimájos. To byl člověk, který byl slepý od narození. Představte si, když někdo nevidí. My občas hrajeme nějakou hru, že si zavážeme oči a chviličku to zkoušíme, nebo když jsme v nějaké temné místnosti. Ale dlouho bychom nechtěli, co? takový člověk, který nevidí, tak vlastně nikdy třeba nevidí svoje rodiče, svoje přátelé, svoje kamarády. Neví, kudy má jít, je odkázán na pomoc druhých. A tento Bartimájos takhle seděl u brány a najednou se zaslechl, že kolem jde Ježíš. A o Ježíšovi toho mnoho slyšeli. A on říká, Ježíši, můžeš mě uzdravit? Chceš mě uzdravit? A víte, co řekl Ježíš? Vy nevíte, co pak asi řekne Ježíš. Chci tě uzdravit, samozřejmě. Tak my si můžeme tady připíchnout vlastně první biblický příběh, že Ježíš dokáže uzdravit člověka, který nevidí, který je slepý, a to je veliký zázrak. My si můžeme předtím představit, že vlastně i my máme oči a my také vidíme a říkáme, že naše oči jsou branou do našeho srdce. A naše oči buď to vidí dobře, nebo vidí špatně. Vy, až se budete zamýšlet nad přípravou na spověď, tak vlastně nad tím zrakem se také budeme trochu zamýšlet. Znáte to, že člověk někdy může být také slepý, i když vidí. Víte, kdy to je? Kdy člověk třeba vidí, že by mohl někomu pomoci a dělá, že nevidí. Znáte to? asi to známe. A to je takové duchovní zranění, jo, když děláme, že nevidím. Tak. Třeba někdy je hromada nádobí po obědě a člověk vidí a říká si, možná bych mohl pomoci. Ale možná taky ne, že jo. A šup a zmizí. To je potom trošku, jsou ty oči zraněné. Je to tak? Děláme, že nevidíme. Možná vidíme někoho smutného, kdo by potřeboval pomoci. Možná se o něco můžeme rozdělit. Ale když nechceme, tak nevidíme. A tak chceme poprosit Ježíše, aby uzdravil i náš zrak duchovní, protože když byl schopen uzdravit opravdového slepce Bartimája, dokáže uzdravit i nás. Dobrý Ježíši, uzdrav i mě, Otevři mé oči, ať se dívám na lidi a na svět s láskou. Pomáhej mi, ať žijí s otevřenýma očima. Chceme to? Asi jo. jo. Tak, další, kdo u bran se dával, tak tam byl člověk, který byl hluchoněmý. Když člověk neslyší a nemůže mluvit, tak to je ohromný handicap. To je ohromná nemoc. Představte si, že když je někdo hluchoněmý, tak je na tom ještě hůř, než ten, kdo nevidí. Věděli jste to? Já jsem jednou odával jedný manžele, kteří byli oba dva hluchoněmí. A bylo hodně těžké se s nima domluvit. Bylo to velice složité. A tam jsem poznal, jak mají těžký život. Protože když člověk neslyší, tak vlastně neslyší ani, když je třeba nějaké nebezpečí. Když jede auto tak oni stále jsou takové nervózní a stále se otáčejí, jestli náhodou se něco neděje. Že my slyšíme, aniž bychom tomu dávali nějakou váhu. Nebo potom, když lidé si o něčem povídají, tak oni nás vlastně neslyší. A tak si třeba odsednou, protože to vypadá, jako bychom o ně neměli zájem. Takže ti lidé, kteří jsou hluší nebo ztrácejí sluch, tak najednou mají veliké problémy. Představte si, když člověk neslyší, tak se ani nenaučí mluvit. Takže potom není schopen třeba také druhého oslovit. Zavolat na něj. Martine, podej mi míč. Dominiku, pomoz mi. Nic, nemůže zavolat. Protože vlastně nemá hlas. A já si myslím, že my to taky známe, že? Jsme taky někdy takový hluchoněmí. Někdy neslyšíme, když někdo něco potřebuje nebo na nás volá. Nebo někdy by se mohli někomu poděkovat, poprosit, nebo zkrátka ho nějakým způsobem podpořit, tak jsme jako němí. Takže jestliže pán Ježíš má dostatek moci a víte, jak uzdravil toho hluchoněmého, on k němu přišel, dotkl se jeho očí, dotkl se jazyka a říká, efata, otevři se. A najednou ten člověk začal slyšet a začal mluvit. A navrátil se do života. Takže i my, až uslyšíme ve svátosti smíření, odpouštějí se ti hříchy. Tak vlastně to je to nejkrásnější, co člověk od Pána Bů může slyšet. Odpouštějí se ti hříchy. Takže v tu chvíli člověk najednou může slyšet, může vidět a může mluvit. Je krásné slyšet a mluvit. Kolem je mnoho zvuků, hlasů. A slyšet je veliký dar, ale to, že mám uši a slyším, ještě neznamená, že nemohu být hluchý. Ježíš uzdravil hlucho němého a vrátil mu sluch i řeč. Ježíš umí vrátit sluch i řeč i mě. Dobrý Ježíši, uzdrav i mě. Otevři mé uši, ať slyším, co je právě třeba slyšet. Otevři mé uši, ať poznám, že ke mně mluvíš. K branám města také lidi přinášeli třeba ty lidi, kteří byli chromí, kteří měli chromé ruce nebo chromé nohy, nemohli chodit, nemohli něco dělat rukama. Často tito lidé tam také žebrali, protože byli odkázáni na pomoc druhých lidí. A nebo čekali dávné karavany, které třeba přinášeli nějaké léky a doufali, nebo nějaké voné masti, které by jim mohly pomoci z té jejich nemoci, aby je uzdravili. Víte, mít chromé ruce znamená nejenom to, že člověk je nemocný a nemůže se třeba najíst, nebo nemůže někoho pohladit. Ale pro nás to znamená, že třeba nechceme někomu pomoci. Že naše ruce slouží jenom k našemu prospěchu, že nejsme schopni třeba druhému hodit míč, protože ho radši držíme pro sebe. Že někdy v něm máme nějakou techniku, kterou, se kterou zkrátka strávíme čas, třeba nějaké telefony nebo počítače, a zkrátka už člověk na druhého nemá čas nebo mu nechce pomoci. A nebo potom to také může být, že můžeme někam běžet, někomu něco přinést, někomu nějak pomoci a prostě se nám nechce raději zůstaneme sedět. A tak jsme někdy také takto chromí, že naše ruce, naše nohy nedokážeme použít ke službě Bohu a ke službě blížnímu. Tak jsme někdy tak trochu jako chromí. Takže chceme poprosit, aby nám Bůh dal dostatek moudrosti, abychom naše ruce i nohy dokázali také dobře použít. Dobrý Ježíši, uzdrav i mě, uzdrav mé ruce a nohy. Ať mohu chodit po světě a dělat to, co je právě potřeba. A poslední, my tady máme srdce. U jedné brány, a bylo to v jiném městě, bylo to v městě Jerichu, tak seděl jeden člověk u brány a byl to celník, jmenoval se Zacheus. A celníci, víte, proč tam seděli? Aby vybírali peníze od lidí protože zkrátka se museli platit daně. Ale celníci někdy o těch lidí brali víc peněz, tak trochu kradli pro sebe a z toho důvodu lidé je neměli rádi. Můžeme říci, že kdo potom krade, tak svým způsobem má otupilé srdce, myslí sám na sebe, nechce myslet na ty druhé. A tak člověk má někdy zraněné srdce, říkáme kamenné srdce nebo chladné srdce a nedokáže svým způsobem mít rád ty druhé lidi a nemocné srdce znamená, že člověk má rád jenom sám sebe. A víte, co se stalo? Tomu Zachovi to vrtelo v hlavě. A říkal, on tady je Ježíš a o něm jsem slyšel mnoho dobrého. Já by ho rád viděl. A vzpomenete si, co udělal Zacheus, aby viděl pána Ježíše, Vylezl na strom. Vylezl na strom. Představte si, to byl úředník a najednou ze sebe udělal malého kluka a vyběh vylezl na strom, aby Ježíše je viděl. A Ježíš nejenom, že se na sebe podívali, Ježíš na něho pohledl a říká, Zaché, pojď dolů, dneska u tebe chci večeřet. Víte, jaká to byla pro něj odměna? A když spolu seděli při večeři, tak Ježíš mu vyprávěl o božím království. Že člověk nemůže říct, žít jenom sám pro sebe, ale že je důležité, aby žil pro druhé. Říká Ježíši, když je to tak, všechno vrátím a ještě to lidem vynahradím. Najednou ten člověk se cítil být Ježíšem milován a z toho důvodu změnil svůj život. Pán Ježíš mu nenadával, nevyhrožoval, ale zkrátka na něho pohledl s láskou. Ten člověk se úplně změnil. Takže svým způsobem i při té přípravě ke svátosti smíření, vy se můžete těšit ke zpovědi. Já vím, že ne každý se těší ke zpovědi, ale my bychom se měli těšit, protože víte, co se stane u zpovědi? Pán Ježíš na nás pohledne s láskou a říká: Hele, všechny tvoje hříchy ty jsou odpuštění, když člověk zase tu lásku Pánu Bohu chce vrátit. Tak se těšíte na proměnu srdce? Že mu všech... Ne. <laughs> se vás asi moc nepřesvědčil. Nicméně uvidíte, uvidíte, že to je krásný okamžik. Je to stejné, jako když vás mamka nebo taťka obejme a když se něco stane, řekne, já tě odpouštím. Tak takhle nám odpouští milující Bůh. A takhle to udělal také se Zachem. Dobrý Ježíši, uzdrav i mě. Uzdrav mé srdce, aby v něm bylo místo pro mne, pro lidi, které potkávám a také pro tebe. Přijď do mého srdce a naplň ho pokojem. Takže dneska dětská přímči svaté můžete ještě promýšlet, že vlastně naše oči, uši, ústa, ruce, nohy, srdce, to jsou všechno brány, skrze které do nás vstupuje buď to řích nebo boží požehnání záleží, jakým způsobem žijeme. Tak poprosme, aby nás Bůh proměnil a uzdravil, abychom se snažili žít dobře a v té další katechezi ještě pomši svaté si o tom řeknete něco více. Tak si můžete jít sednout a my budeme pokračovat vyznáním víry.